to zvolil jenom. Jo jo. With trouble in the kingdom, who could save the day? Why, of course, klasika. The three heroes of our story. Že? Úplně stejný vypravěč. Pontius and Zoya. Jo, je tam stejný. Once upon a time, they had all lived ordinary, unremarkable lives. Fates of kingdoms hadn't hung in balance because of their actions. To jsme to projeli s Nosem, no. At that time, Pontius, a stout-hearted knight and protector of the common folk. Jestli to mám nahrávat, tak do toho domšle. He was tracking a thief who had abducted a sheep from a poor peasant family. Nepřilo vám to chodit? Hej, kolik jich tam je, vole! I'll catch him and save that sheep. Or my name isn't Pontius the Brave. No jo, je to jakési nedořešené, jo. Tak jo, jdem na to. To takhle šel jednou Pontius, Pontius, Pontius. The view looks like you just want to run out there and grab it. Co tam děláš? Jo, klasika, kořeny. Já nejsem zvyklý, že prostě jde do všech stran. Že to, že nestačí drtit čípky jenom do popu. Magen to děláš kolečkem, že měníš ten, měníš osu X. Let's see if there are any goblins in these caves. Kde je třetí? Kde je třetí Pontius? Kde je třetí Pontius? Ne, tak se to děje, už jsem nevěděl. Sakra. Ne. To se, podařilo komu pak předtím? Ne, já jsem nevěděl. Hej, ale sbíráš tady, ty potřebuješ sbírat, hej, potřebujeme sbírat ty blbosti. Vůli toho, abychom si odemkli další části. Další. Prostě epická záchrana ovce. Looks an awful lot like you. Well, you see, I stole this from a completely different farm. Je prostě, vole. Já letím si tady. Tak. A tady je nějaký vozík. Spadni. Jo. Musím se, že spadne. Já se občas jsem zmatený, který Pontius je můj. Jsi sám. Kde se děláš? Mezerník a pak zmačíš i levý i pravý. Levý a pravý najednou. Je takhle, jo? Jo, takhle vlastně. A ještě jde rozbít tam ta zeď, ještě ta nalevo víc. Aha, přesně ta. Padnu, padnu. Do prdele, jsem ale spadl mimo mapu. Co čeká, jak se ti to hraje, dobrý, ne? Jo, to bude. Se lehko zvyká na to. Kdo vlastně bude hrát za Pontia? To vyšlo jako, že to je full už, jo? Jo? Jo, nevím, kdo si hrát za Pontia, mi to jedno. Hej, počkej, tady jsou... Nevím, jak to mám nazvat. Trojuhelníčky. Trojuhelníčky. Triangle, to se. Jak to můžu říkat, trojuhelníčky, to je pracovný název. Co to tam je? There's that blasted thief!
tam je zloděj ovcí. Ty jsi červený, já jsem zlatý a ty bude chvíli. Počkej, to musíš otevřít asi nějak takhle. Jsme tři! A ty sám! Brzím ukázovat, aby to... Jo. Můžeš pro mě to hodit? Jo, je můžeš prohodit. Je to trochu smatené, když jsou tady tři stejné postavy. Tam si za tu nohu. Tak jo, teď třikrát vezmeme stejnou ovci, ne? Let's set you free. Je, se nejdívá, kdyby jí chtěl opíchat.